marec a za každým na počesť mailu Hlavsu. Sme veľmi radi, že môžeme tento rok privítať našu milú hostku Evu Turnovú, ktorá prišla z Prahy a prečíta niečo do svojej knižky. Potom my zahráme nejaké naše zbesilé piesne súvisiace s plastikmi a potom zahráme aj niečo spoločne. Takže poprosím Evu Turnovú, aby prišla. Ďakujem. Dobrý večer. Já jsem tu byla naposledy vlastně v době, když byli plastici ještě v celku a Vráťa měl zrzavý fousy. A bylo tady úplně jako normálno a teď se dá aspoň dýchat, tak to je hezký. My jsme tu už byli včera i s mojí dcerou a bylo to moc pěkný, akorát dostala omylem lahví do hlavy, ale byla to Plzeň, takže... takže já tady vlastně vždycky vystupuju moc ráda, dneska je to vlastně už druhý výstup, byli jsme na Pleši, nebo jak se jmenuje, Pleše. Tak já bych přečetla pár stupčeků, kterýma přispívám do časopisu Instinct nebo Reflex vlastně už šestým rokem a vždycky jednou ročně je vlastně seberu a vydám je v takovýhle knížce, teď jsem i namluvila CDčko s hudebníma předělama. Těch slupků je už vlastně jako 300, takže já jsem horko těžko jich vybrala 20 nebo 30 a spíš jsem si teda řekla, že přečtu slupky s hudební tématikou. Já myslím, že tady každý bude znát třeba Vráťu Brabence, že to je takový můj strejda, takový alkoholový guru. Nebo v těch sloupcích vystupuje jako vlastně buď sám pod svým jménem, nebo jako vlastně strejda. No a nebo to jsou různý vlastně věmy, co mě napadly ten týden, jsou to třeba i komunikace s operátorem nebo úplný fabulace. Je to prostě stejný jenom tím, že to je omezený asi na 1600 znaků, což je strašně málo. Jo, že vlastně je to skoro takový jako haiku prozaický, že se tam toho moc nevejde. Takže já přejdu rovnou k tomu čtení. A první slovek se jmenuje Zubáková a je to právě o partě operátorů, který nám trošku někdy znepříjemňují život. Když jsem včera v rádiu mluvila o šelakových vinelech s rychlostí 78 otáček za minutu, napadlo mě, že jsem už vlastně pamětník. Pamatuju tramvaje bez dveří, ze kterých děda vyskakoval ven za jízdy a na veřejné telefony za padesátník, které jsem obsluhovala šperhákem. Pamatuju na posílání dopisů, ve kterých se často skrývaly ručně přepisované kapitoly knih. Při tom všem člověk musel vynaložit spoustu energie a na spoustu věcí přišel. Dnešní snadná dostupnost informací je opojná, ale pro mozkové buňky zrádná. Přibývá lidí robotického typu, jakým je například komunita operátorů. Když se něčím přeruší smyčka frází, musí se začít zase od uvítací věty. Volám na UPC, ozve se operátorka Zubáková zvonivým. Co pro vás můžu udělat? Přestěhovala jsem se a zvažuji využívání služeb stávajícího poskytovatele, což jste vy. Nabízíme balíček s 300 megabity, se píšeme smlouvičku, být vámi neváhám, tlačí slečna. No, já ještě trošku váhám, odpovídám. A důvod, paní Turnová? Vejde se vůbec tolik megabitů do jednoho bytu? A tak to opravdu nevím. Co pro vás můžu ještě udělat? Nejde mi zapojit televize. Ona vám nezačne chodit sama od sebe, musíte ji naladit. No, já jsem ji ladila. Asi špatně, ona vám opravdu nezačne chodit sama, rozumíme si? No, rozumíme, my taky vlastně nezačali chodit sami, že? A tak to opravdu nevím, co pro vás můžu ještě udělat? Co je dál v tom balíčku? Set-top box neboli STB? Takže je to i s odposlechem? A tak to opravdu nevím, co pro vás může ještě udělat? Říct jednu normální větu?
A tak to opravdu nevím. Takže to... A teď skutečná událost vrátil Brabencem na národ sobě. Když se podroušený strejda vracíval ráno s klarinetem domů, pokřikoval na dělníky. Vy si tady kopete, ale já na vás celou noc hrál. Tržné rány pak statečně zapíjel rumem. Po odchodu do emigrace zmírnil, začal abstinovat a cvičit jógu. V pozici Šeherezáda Jásána pronikl až do propitých jater, které si dýcháním znovu zprovoznil. Sametovou revoluci proseděl v lotusu a domů vzkázal: vy si chrastíte klíčema, ale já to tu za vás rozdýchávám. Stejně mu to nedalo a začal se vracet do Prahy, která v něm probudila divokost. Když jsem viděla za bílého dne u baráku čouhat nohy spod futrálu, věděla jsem, že strýc přijel na prázdniny. Jeho definitivní návrat k Praze a Rumu prozradila cedule u podsousedů: bydlíte o patro výš. Strejdovy excesy nešly ututlat. Teta stejně tušila, že z pošty se nechodí ve tři ráno s přeraženým nosem. A jejich potyčky vedly k ještě větším vylomeninám. Nakonec strejdu našli na plech v parku a nenahmátli puls. Ex-jogína identifikovali jako nehybný žok a odvezli na patologii. Tam se probral a začal hartusit na ležící těla. Nulová reakce a visačka na palci u nohy mu pomohly pochopit jeho souřadnice. Vklouzl do kabátu, doběhl zpátky do nonstopu, rozrazil dveře a zakřičel: vy si tady klidně paříte, ale já za vás umírám. Nedovedu si představit, co se stane, až vážně umře. Na náhrobním kameni bude mít pravděpodobně napsáno: vy si tu hrajete na národ sobě, ale já se za vás obracím v hrobě. Vráťa. Já dneska vlastně na počest Johanky přečtu takovou moji stíhu, když chodila na základní školu. Jmenuje se to Pěti káble na pytlíček. Můj ranní dialog s dcerou studující základku probíhal běžně. Vstávej, zuby, čaj, s nikým cizím se nebav, ani si od něj nic neber. Ještě pěti káble na pytlíček, maminko. Mince na pytlíček byla součástí ranního šrumce. Ovšem, kdo bůra od mé dcery inkasuje, kde a proč pytlíček vydává, na to jsem se v domácím frmolu nikdy nezeptala. Ale dítě normálně rostlo, takže měsíční kilo mizející ve virtuálním pytli mě nebolelo. Dokud jsem nezavítala do kopy, general a mladík přede mnou nevyhrkl: nemáte ty malý pytlíčky za 5 korun, takový ty na knoflíky? Myslíš, na hulení nemáme? Řekl věcně prodavač a fronta se kulišácky zavlnila. Někdy je to na knoflíky, jindy na šroubky, ale dávají do toho drogy. Na hulení, jo? Takže proto si včera solila čaj. Vzpomněla jsem se, jak jsem na něčí svatbě spolkla na zelenalý koláček a pak už nešlo nic vrátit. Dej si snickersku a kafe ze solí, radil mi kamarád. Poprvé na druhém stupni jsem Johance projela aktovku. Místo marihuany byl v kinder vajíčku strolovaný pytlíček se zbytkem bílého prášku. Takže není to marihuana, je to kokain. Proto vyhrála celoškolní závod ve vrhu koulí, ke které vůbec nemá vztah. Štítivě zkoumám strukturu krystalů a googluju. Nahnědlá zažloutlost naznačuje, že půjde o prach z prostý speed. Proto mluví jako o překot a říká za každou slabikou ga nebo gu. Aga hogoj magamigi. V hlavě se mi rozjeli feťácké fabulace. 200 žáků školy se skládá po 5 korunách na gram pervitinu. Musím to zarazit. Běžím do školy, dávám si kafe z automatu, když zavadím o název produktu pytlíček. Vhazuju 5 kábly, chňapnu igelit a na záchodě otevřu. V pytlíčku si hoví hrstka nasekaných žužů v cukru. Potkávám Johanku. Magamigi? Co go tu kde gelagáš? Nikic. Šlaga segem jegenogom kogolegem.
ještě budu pokračovat na téma drog. Zvrátil samozřejmě, jmenuje se to videoklip. S kapelou jsme před lety hráli v romantickém prostředí krásného lomu. Druhý den jsme se probudili vláční a dehydratovaní a tak jsme se s saxofonistou do sebe kopli před odjezdem sklenici zelené šťávy, která stála na stole. Po hodině jízdy začínám cítit, že mi ubíhají myšlenky a chovám se nemístně. Stavíme u pumpy, místo Bonakvy žádám akvabelu. A tak se raději vracím do auta. Saxofonista prožívá to též, nezbývá, než nevycházet z auta. Zatímco si kapela vychutnává oběd, my sedíme uvnitř auta a uhýbáme před příkrými pohledy kolem jdoucích. Je evidentní, že o našem požití marihuany už se všude ví. Když dorazíme na místo dalšího koncertu, v šatně sedí Bára Basiková, kterou považujeme za pořadatelku a dožadujeme se baget. Zvukovka odpadá, protože nám nedochází souvislost mezi nástrojem a zesilovačem. Volám zkušenému kamarádovi, tam tomu vlastně. To běhaši, co máme dělat, za chvíli hrajeme a jsme úplně mimo, zdá se, že nevratně. Hele, běžte do nejbližšího baru, tvařte se jako by nic a objednejte si panáka a kafe se solí, radí Tobík. I Rose. Vcházíme do zaplněného baru, hosté zpozorní. Co si dáte, ptá se postarší bruneta s beruškou ve vlasech. Dva Jamesny a dvě kafe se solí. Procedím mezi zuby jako by nic. Kafe se slevou, ptá se. Ne, se solí. Cože, ze solí? Ano, co je na tom, ptám se. No nic. Odpoví žena a splní objednávku. Všichni na nás visí očima, včetně postav z televizní obrazovky nad barem. Musím rozjet nenucenou konverzaci, jinak zdechneme pod tíhou stiho mamu. Risknu to. Prosím vás, oslovím barmanku, ten obraz v té televizi nějak souvisí s tím zvukem, nebo... Ano, říká se tomu videoklip. Ještě dvě kafe sysu. Slyším, to má vráče strašně rád, protože si myslíš, že to je něco v čínštině. Jsem si šim. Myslet si, že člověk něco dostane zadarmo, je naivní. Skoro vždycky jde o výměnu. Ta nemusí proběhnout na hmotné úrovni, ale třeba na energetické nebo emocionální. Už týden bydlím v novém domě, který jsem si pěkně vycídila. Najednou ke mně bez ohlášení vtrhne parta zedníků. Dal já jsem nový okna, řekne šéf party. OK, odpovím poslušně. Do hodiny je lino pokryté vrstvou prachu, na funglnový ubrus dopadají kusy z diva a záchod plný vajglů připomíná non-stopku. Jsem si šim, že máte malej dřez. Zítra bych vám přines větší, spřádá plány šéf. A ráno v 8 už stepuje za dveřma z nerez škopkem. Máte zafačovaný ruce, jste si chtěla něco udělat, jo? No, chtěla jsem si udělat hezký týden, tak jsem si lehla na bulovku, vtipkuju zbytečně. Tak adres máte hotovej. Co jsem dlužná? Do stanopusu jsem si všim, že máš kytaru, přijde do tykání dřezmen. Já občas na lešení taky skládám písničky, je to i na internetu, dáš 3 Včka, všechny dvojitý, pak i o YouTube a napíšeš bbbbéďa. Druhý den ráno přichází navoněnej Béďa do útoku. Jsem si všim, že to nemáš chlapa. Takže jestli chceš, tak já se hlásím. Můžem spojezdit na plešák. Člověk by neměl být sám. Já teď zkoušel seznamku, ozvala se Černuška, ale co s Černuškou, viď? Tak asi to jsou něco s Běloškou, ne? Aha, ty mě nechceš, jsem si všim, že jsi hrála v docela známý kapele a že seš ta dcera Brita. Můžu se s tebou aspoň vyfotit? Jo, klidně, třeba to zabere nějakou Bělošku, viď? Takže ty mě fakt nechceš. Zatím ne, Béďo, děkuju.
Tak já bych si vzal zpátky ten dřez, jsem si všim, že stejně moc nevaříš. To znáte. Teď vám přečtu úplnou fabulaci, abyste viděli ten vtip. Výměna kapel. Agentura LD Communications, zastupující The Rolling Stones, se nechala inspirovat pořadem Výměna manželek a rozhodla se na jeden koncert prohodit Stony s českou kapelou. Los padl na plastiky. No, protože my to překládáme s kamarádem a on to přeložil do angličtiny jako los, jako to zvíře, že? Zachovají si hudební legendy i v cizím prostředí svou cool image? Začátek není valný. Keith Richards přichází pozdě na sraz v Radlicích, protože ho chytil revizor na knížecí. Při jízdě na Sázava Fest se Jaggerovi udělá blbě zmíhající se krajiny. Po příchodu do backstage vyšňupe rytmika pytlík se sádrou připravenou na rekonstrukci šatny. Mezitím plastici vystupují z limuzíny Lincoln v totálně klaustrofobickém stavu, protože celou cestu z letiště do brazilské Copacabany neviděli ven. Jsou vedeni stočleným týmem do zázemí s palmou a šesti pytlíky neříznutého koksu. Vratislav Brabenec si však schání po Plzni a snaží se z automatu na videohry vyrazit modrý LMK. Na druhém konci vymezené planety se chystá sázavský koncert. Jagger zjistil, že nezvedne kopák a nosiči nejsou ve smlouvě. Keith Richards se během nezvyklé manipulace s kytarou při ladění píchne o strunu a dostává infekci. Ron Wood zvrací po labužnické pochoutce od benziny. Charlie Watts nenahmátne na toaletě světlo, zamotá se do mopu a zlomí si tři žebra. Koncert začíná. Jagger chce víc zpěvu do odposlechu, což zvukař odmítá. Takže I Can Get No Satisfaction má mega grády. Sázavští však tvrdě vyžadují muchomurky. Zatímco plastici ve slunné Brazílii bodují písní zácpa kvůli evidentní spojitosti s fotbalovým záložníkem Kaká, Stouni dostávají polovinu honoráře, protože lilo a nepřišlo dost lidí. Při vykládání aparátu Jagger s Richardsem zbastlí bezpečnostní kód od zkušebny a jsou zatčeni za vloupání do radlického areálu. Příjemně znavení plastici uléhají v hotelovém apartmá a pokud se z toho neroztounali, leží tam až do dalšího turné. Na koho asi padne los příště? Já už jich dám jenom pár. Tohle to je vlastně taky z poslední, jmenuje se to Jump. Někdy na mě dcera Johanka Dobrá z ničeho nic vyhrkne. Hele, řekni, vyprávěj, jaký to bylo dřív a jaký je to teď. Tak dřív to byl totalitní teror a teď je tu konzumní teror. Shrnuto, všude samý PR. Je čím dál těžší zachovat si zdravý rozum. No a v čem je přesně ten rozdíl, ptá se dál. Tak pro mě v tom, že s nabitou svobodou jakoby ubylo tý vnitřní, jakoby nezbýval čas na normální život. Najednou zazvoní telefon. Ozve se žoviální. Dobrý den, tady Pepa Vojtek ze skupiny Kabát. Ve vteřině mi proběhnou hlavou desítky myšlenek. Chce ode mě basový solo na svůj single nebo otextovat novou věc? Sumíruju si odpověď. Pepo, omlouvám se, vaši hudbu úplně nemusím, ale můžu vám dát na někoho tip. Třeba basák z kapely Tři čutory nemá do těho píchnout. Jenže hlas pokračuje bez běžné pauzy, ve které má ten druhý šanci odpovědět. Víte, že můžete mít místo klasického tutání v telefonu jako uvítací tón jednu z písní Kabátu? Takže to není opravdovej Vojtek, ale předmluvenej. Podšívka jeden. Vracím se k Johance. A to za vás jako nebylo? Jakože by Karel Gott.
opakovaně zvonil na dveře a nabízel, že za kilo zaspívá, kávu si osladím, to nebylo. No a co říkal ten Vojtek ještě? Že písní jistě pobavíme sebe i své přátelé. Zkusíme pobavit babičku písničkou, když se u nás chlapi poperou. Jdu zavolat Vráťovi z plastiku, abych si spravila pachuť z toho, že se mi zase někdo vkrádá do soukromí. Místo vyzvánění slyším Jump od Van Halen. Převejškovaný strašný moc. Vráťo, jak to, že máš v telefonu Van Halen? Tak já nevím, byly tam iniciály VH. Tak jsem si řekl, že Jump od Havla ještě neznám. A tak celoplošný teror v novém kabátě zavítal i do Vršovic. Poslední, jmenuje se to Arytmik, je to vlastně o takovém milostném románku. Obdivuju ženy, které v rámci udržení vztahu do ničeho nešťourají a dokážou lecos přejít. V dnešním nejasném rozdělení rolí bývá bohužel spíše pravidlem, že partnerská ega se snaží navzájem načapat na švestkách, usvědčit a převálcovat. Já osobně umím být smířlivá, ale jen do určitého momentu. Když má partner máslo na hlavě a ještě situaci přetočí, začne jízda na blesku. Vzpomínám na jednu takovou chvíli, kdy jsme v období okouzlení s přítelem popíjeli víno za posloucháním do svižné hudby. Všimla jsem si, že přítel se plácá do stehen úplně mimo rytmus. Přičítala jsem to přílišnému vyplavování serotoninu, ale když bouchal mimo i na garáž, došlo mi, že prostě asi smysl pro rytmus nemá. Tak já zas neumím vydlapat necky. Snažila jsem se naše hudební dýchánky zredukovat, ale přítel o to víc stavil fláky z virtuálního playlistu a nekoordinovaně bušil do všeho kolem. Jednou se náhle zasněl a řekl: jo, já vůbec nechápu, jak si někdo může myslet, že má smysl pro rytmus, když ho nemá. Koho myslíš? Ptám se opatrně. Ale mojí ex, odpoví přítel, ona měla ještě menší smysl pro rytmus než ty, ujede mi. No já smysl pro rytmus naštěstí mám, řekne přítel a na důkaz demoluje první takt hitu od Zeppelinu. V tu chvíli má člověk stočit hovor na jiné téma, jít něco ukuchtit nebo pochválit zatlučený hřebík, jenže tak daleko nejsem. Takhle to má být, opravuju ho. No a teď jo, akorát ty boucháš víc nahlas. No nahlas a v rytmu. No jako já, nedá se přítel. Zvoní sousedka a hodinu přednáší o povoleném množství decibelů. Nechápu, že někoho furt baví dělat chytrýho, i když to ostatní nezajímá, ulevím si. Myslíš teď koho, řekne přítel, tentokrát trefně. Tak a teď bych dala poslední. Poslední vážný sloupek o Havlovi. Přepsaná skutečná událost z Meat Factory v Praze. Na Silvestra o sametové revoluci měla naše kapela Odvážná srdce koncert v suterénu klubu Futurum, zatímco Václav Havel si v sále nad námi odbýval svůj novoroční projev. Krátce po půlnoci se běhl čerstvý prezident dolů, u každého stolu zaráčkoval své dobchý večer a pokorně se posadil mezi kumpány. Většinu života jsem spíš než s ním byla v kontaktu s jeho knihami, po kterých jsem sahala, když už jsem si myslela, že svět se změnil tak, že v něm pro mě není místo. Spousta jiných textů ukradla slovům jejich smysl, kdežto on z nich vždycky pro mě vybudoval celý vesmír. Když jsme včera hráli k jeho nedožitým osmdesátinám, vzpomněla jsem si na roztomilou historku. Já myslím, že dnes je dobrý čas na to, abyste mě představili jako dlouholetého člena kapely.
řekl jednou před koncertem v Meat Factory. Byla jsem překvapená, že Jindy Plachý Václav se rozhodl prosadit. A máš to nějak vymyšlený? Mám. Ty oznámíš poslední písničku, já vylezu na pódium se židlí a písničku tam odsedím. A až budeš představovat jednotlivé členy, řekneš Václav Havel, nechrající člen plastiku. OK. Jenže roztržitý Havel nastoupil se židlí na poslední skladbu před přestávkou. Vylezl na pódium, odseděl píseň a když ho nikdo nepředstavil, zase slezl a dál srkal víno, jakoby nic. Václave, promiň, tohle byla sice poslední písnička, ale první půlky. To nevadí, aspoň kolem toho nebylo takové halo, že? A tak posílám nehrajícímu členovi plastiků a nesmrtelnému prezidentovi za všechny people i slovenský jedno velké halo do vesmíru. Tak já předávám slovo hudbě a kdybyste si chtěli koupit knížku, tak je tam vzadu za 5 euro jedna i s obalem. Je jich 5 různých a vlastně ještě i taky CDčko. Tak děkuju za pozornost.